Není ti zima, Matýsku? Trošku. Dámy a pánové, to je hezký, že v průběhu týdne už má být přes 20 stupňů a teďka je zima kráva. Každopádně my jsme tady ještě s Liborisem, natáčíme tady video o autě, který už jste nejspíš viděli, a Mates teďka ještě má nějakou spolupráci, tak jdeme ještě natáčet. Brácho. Jdeme ještě natáčet něco k Matesovi. Chci to zpromovat, ne? Ano, přesně. A pak to, pak máte se svezu, ať má taky nějaký zážitek. No, tak co myslíš, pojdu se dozadu? Pojď dozadu, zkusíme to. Jako prd, kámo. 100 kilo živý váhy, jak jestli, nic. Jestli zavře ty vole jako sedačku, tak možná. A poslední. Dobrý? Jasně, vole. Právě jsem si připadal, jako když holce řekne ty vole, nebo já na to půjdu poprvé pomalu, ty vole. Jo, no. Zadní vrátka. Jdeme tě províst, Matýsku. Kde máš závodní pásy, sakra? není potřeba. Není. Charizard, ty vole. Charizard, no. On se projde Charizardem. Jak ty král. Jak se to zvedlo? Jak se to nadzvedlo? Kápu, proč ten rychle zbesilé jednička, jak se zvednul na zemi, že jo? Ono by to možná šlo? Ty králo, to je zvíře. A i v relativně malý rychlosti prostě. Člověk má pocit, že byl třeba stopané nebo víc. On to má v mílích. To nejsou kilometry. Sice máš bavoráka výkonnýho, ale tohle je prostě muscle car. Ten bavorák je živíš? Já jsem to říkal, tohle je bake, ten bavorák je levhart, leopard. No. Prostě jako taková gepard, rychlá sportovní kočkovitá šelma. Tohle je hrubá síla. Jo, tohle se máš pocit, že s tím zbouráš barák, ale s bavorákem máš pocit, že ujedeš tomu, kdy ten barák padá. Jo, to je pravda. Takže jako výkon tady neřeším, protože ten bavorák má sice o 100 koní míň, ale i tak je to hodně. Ty jsi už na to narazil ve videu, jaký to je pro introverta mít takový auto, který není vůbec vidět na ulici. Já si to upřímně moc neužívám. Já tohle auto nemám na flexení, já jsem ho chtěl. Já jsem si tohle auto nekoupil, abych s tím machroval. To nemyslím. A já vím, já to chci doříct celý, abych jako jel po ulici a čumte, jaký mám auto, no, ale prostě mě se líbí to auto strašně a tak jako já bych se taky za tímhle autem otočil, ale prostě mě jako introvertovi tak to není úplně příjemný, když jsem jel z Prahy, tak na mě koukalo hodně lidí a to se mi nelíbilo třeba. Tak jo, dámy a pánové, myslel jsem si, že budu mít klid od té hypotéky, že už to bude hotový, ale opak je pravdou. Prej se tam ztratili nějaký papíry, já teďka budu muset dohledat, mám na to 2 dny, jako všechno vyprocesovat, včetně dojít 2x do pobočky, ještě na katastr znova, dojít si ověřit podpisy, jinak mě začnou naskakovat penále, tak jsem z toho nadšenej. Takže teď tady budu ještě lítat po Pardubicích a řešit nějaký věci. Tak 5 různých smluv a papíru tady mám. Může začít byrokratický kolotoč. Teď si všude jedu ověřit podpisy. Tak, podpisy mám ověřený, zatím to jde jako po másle, nikde nejsou žádný fronty. V bance jsem byl jedinej, na poště jsem byl jedinej. Takže za nějakých 23 minut už mám 2 ze 4 věcí hotový, tak doufám, že na katastru to bude podobný a taky tam nikdo nebude. 54 minut, bráško. Oho. Katastr byl celkem v pohodě, tam mě předběh jenom jeden chlápek, protože jsme tam přišli na stejného, on úplně se tam hnal, tak jsem mu nechal bejt, říkám v pohodě. Musím to odnesit pak zpátky do banky, všechno vyřešeno. Pod hodinku 4 instituce a od každé instituce přijíždění přes celé město, já myslím, že dobrý. Tak jo, doufám, že už je to opravdu všechno, ty vole. Že mě za 3 dny zas někdo nezavolá, buď to z developera nebo z banky, že potřebuju ještě 6 papírů někde podepsat a někam donést. Protože zatím to tak bylo vždycky, mě to přišlo. Jsem se ještě ptal speciálně, a tohle je všechno, teď už jako to bude hotový. A oni, jo, pane Steklý, teď už to bude hotový. A za 3 dny, no ještě tohle potřebujeme. Tak říkám, OK, tak jo, tak jsem to udělal, fajn, teď už je to všechno. Ano, pane Steklý. A najednou developer. Potřebuju tohle. A říkám, to je nekonečný, vole, to papírování. A to je byt, to není dům. Co jsem slyšel, jak se staví domy, tak to těch papírů, které jsou potřeba, úplně jako jich nekonečno. Takže možná ještě dobrý, ale já jsem úplně zapomněl to, kolik toho vlastně. Tak doufám, že teď už je to opravdu všechno, už se podepíše kupní smlouva, daj mi klíče od bytu a je to. No, dobrý, tak já teďka zase razím domů, protože dneska jedem po nějakých návštěvách a musím si připravit ještě nějaký videjka. Tak jo, ještě teď jsem se dostal do studia, přivezl jsem si sem i čističku vzduchu, protože přeci v té Praze to není úplně topový. Zítra tady budu mít i nějaký schůzky a další natáčení. Každopádně ještě předtím, než se vůbec přesunu na hotel, tak jsem vám chtěl něco ukázat. Dostal jsem takový jako zajímavý dárek. Od jednoho z vás tady mám totiž tohle. Prej je to ručně dělaný koberec a já absolutně netuším, co v něm je. Tak jo, igelit z koberce je dole. Já doteď nevím, co tam je, neviděl jsem ani kousek, takže udělám tohle. Vůbec netuším, co tam je. Něco spadlo. To je Snorlax.
What the fuck, ty vole? Ježíš, tak ten je hustej. Tak to je boží. Zdravím tě, stejku, jmenuji se Tom a jsem kluk ve stejném věku jako ty. Takže mlaďák. Kdybys chtěl mrknout, jak se tento koberec vyráběl, mrkni se na můj Instagram trnkys_rux. To mě fakt zajímá tady to, jak se vyrábělo. Na Instagramu tady má celý proces tvoření tohohle z toho koberce, co mi vlastně dal. A je to fakt hustý. Vypadá to mega dobře, kámo, ten koberec. Tady je ten arkádový automat, tak si o to vyloženě říkal, protože je to teďka mega pohodlný, když si tady chcete zahrát. A myslím si, že to dokonce i vypadá mega stylově. Tenhle ten kout samozřejmě není hotovej, chtěl bych si to tady udělat víc útulný. Takže postupně sem budu přidávat i různé další věci a pořádně to vymazlíme. Pando, právě mi přišel balíček od Trendhim, což je vlastně e-shop, který nabízí doplňky a šperky pro chlapy. A co bylo úplně super, když jsme si domlouvali spolupráci, tak oni úplně, hej kámo, prostě jdi si na e-shop, vyber si tam, co chceš a my ti to pošlem. A já říkám, co chci, jo. Takže tady mám spoustu různých věcí, které bych vám teď ukázal, protože v Trendhim, tak kromě toho, že tam nabízejí třeba hodinky, prstínky, tak tam mají třeba i kravaty nebo peněženky a další věci. Když začnu třeba u těch kravat, tak jsme tam na to koukali společně s Marťou, protože já si myslím, že ona má lepší vkus než já. Mega se nám oběma líbila tahle kravata, protože já mám rád modrou barvu. Martě má, jak má červený vlasy, tak aby jsme k sobě ladili. Já si úplně přijde jak nějaká beauty vlogerka, co dělá hol, ty vole. Dlouho jsi nedělal, co, žádný hol. Já nedělal nikdy hol, jako bych dělal holy prostě. Třeba tohle, tak jsem ukazoval teďka Liborisovi, to jsou hodinky, kde mají fakt jako stovky a stovky produktů. Kámo, tyhle hodinky vypadají úplně hustácky. Já jsem to bral jako dárek právě. To nemůžu přijmout. Tak tady máš dárek, Liborisi, to bylo pro tebe, to bylo na schvál, teda takhle daný. Jelikož často nosím pásky, a to nejen k obleku, ale i normálně k mým kalhotám, tak tady mám dva pásky, které jsem si vybral s automatickou sponou, to neznamená, že tady jsou díry, ale prostě si to zapnete jenom tak, že si to prostrčíte a potom už to nevytáhnete, takže to je úplně skvělý, že to je fakt jako individuální. No a věci, na které jsem se hodně těšil, tak vy víte, že jsem začal nosit prstínky. Už jste si i všimli v nějakých videích, že nosím prstínky. Ne, není to zásnubní prsten, ale mega se mi líbil tenhle ten. Mně se líbí vlastně to vzorování a můžete si všimnout, že tam mám i napsanýho stejka, že fakt je to můj personalizovaný prstínek. Kámo, tenhle ten je hustý. To je pak nějaká kapka. A já teď nevím, jestli to mám nosit takhle nebo obráceně. Jo, to fakt vypadá dobře. A další věc, tak tam jsou i náramky. Já tady mám takovejhle, který má v sobě ty modré kuličky. To vypadá hodně dobře. Že jo, já si myslím, že ti hodí k tomu prstínku, jak je modrý. Vypadá dobře tam u sebe. Že jo, já si taky myslím. Takhle nemám je, abych je nosil u sebe, spíš jeden a pak druhý. Tohle a spoustu dalších věcí najdete na Trendhim, tak se určitě podívejte do popisku videjka, protože těch věcí, které tam je, to je fakt jako tisíce a tisíce. Nicméně já už teďka půjdu na hotel, protože ráno musím brzo vstávat, jelikož v 9 ráno už tady mám schůzku. A dost se mě ptáte, proč teda nespím ve studiu. Ona ta pohovka není rozkládací a není ani uspůsobena na to, aby se si tady lehli. Ona je sice měkoučká, ale já už jsem taky člověk v letech. Mě by bolely záda z toho. Já musím mít madraci. To je strašný, vole. Když mi bylo 17, tak já bych se klidně vyspal na zemi, vole, týden a bylo by mi to jedno. Každopádně já tady nemám ani deku nebo peřinu a takhle, nevím, jak to máte vy, ale já prostě bez přikrytí neusnu. I když je venku, vole, 35 stupňů v letě, tak já musím být prostě přikrytý, ale jako dost přikrytý, abych fakt jako usnul. Já to prostě bez deky neumím. Máte to někdo taky tak? No, já už fakt musím do toho hotelu. Je to nějaká zbrojnice, ty vole. Já jsem fakt zvědavý, jak to bude vypadat. Tak máme středu ráno a co vám povím, tak ten hotel byl opravdu zbrojnice, ty vole. Já tam přijdu, já jsem to házal na Instagram, možná jste to některý ve storičkách viděli, ale já tam přijdu a tam všude byly ty vole brnění, řemdychy, různý erby, štíty, halapartny a další věci. Pak jsem tam chodil a říkal jsem si, jak bylo to kouzlo, kterým Harry Potterovi obživili ty brnění. Něco jako lokomotor. No nicméně, pokoje už takhle dělaný nebyly, ty už byly jako normální. I když na druhou stranu myslím si, že by mohlo být zajímavý, kdybych tam měl třeba nějaký palcát nebo řemdych navíc. Mohly by to být zajímavý videa, i když věřím, že bych asi tím možná něco zničil. Každopádně vstával jsem 6 ráno, abych to všechno stihnul, protože musím ještě ve studiu připravit nějaký věci, než tam vlastně přijdou ty první návštěvy, ale i přes ranní Prahu bych to tam měl stíhat. Dámy a pánové, už tady mám dneska prvního hosta, kromě toho, že teda přijel Liboris natáčet, tak tady mám vaši vysněnou slečnu na natáčení porodu. Mám tady Andrejku. Ahojky. Ty máš za sebou už dva porody. Ano, takže teď mě čeká třetí. Máme tady připravený přístroj na ty porodní bolesti. Já jsem nejvíc zvědavý na to, jak ty budeš porovnávat tu škálu, jelikož máš za sebou dva porody. Jeden si říkala, že měl 17 hodin, druhý 2 hodiny nebo kolik. No, no, no. A oba dva asi i byli jako jiný, ne? Že byli, jeden bolel víc, jeden míň. No, ne, ono to bolí stejně, ono si na to vzpomeneš zase jako. Jo, takhle. No, takže právě Andrejka nám udělá, dá se říct, takovou škálu a potvrdí, co bolí jako
příjemná, nepříjemná, no příjemná menstruace asi není, ale co byly jako nepříjemná menstruace? Ona je příjemná, když fakt jako nechceš otěhotnět, tak to je fakt příjemný. Takový těch prvních 10 minut. No takhle, já vám to nechci spoilerovat, ale příští týden už se na to můžete těšit a jdem na to prostě. Já už se těším, až do sebe zase začnu rvat prout. Tak s Andrejkou jsme to natočili. Mezi tím, co teďka natáčím asi tenhle týdenní vlog, tak tady byl ještě Matem s klukama z Gengaru. Takže jsme taky natáčeli jedno pokémoní videjko, kde jsem nechal ohodnotit karty v PSA v Americe a už to přišlo, tak jsem na to mega zvědavej, nebo takhle. Já už to vím, vy buďte mega zvědaví, je to fakt hustý videjko. Každopádně za 30 minut má přijít Creep, se kterým budeme taky točit video, ale já do té doby chci ještě stihnout 20 faktů. Nevím, jestli to stihnu, uvidím, ještě jsem nejet, je 15:30, takže jsem si ještě narychlo objednal jídlo. Zkusím to, snad se to všechno stihne, povede, ale dneska opět relativně dost náročný den. Mám tady Creepa. A všichni hosti, který mám, tak si chtějí zkoušet tuhle helmu. Co by se asi tak mohlo stát, že? Jo, ono to je zevnitř kožený. No jasně. Jasně. A to máš pohodlný. Začal bych zádama a přidal si předek, ale jak chceš. To si děláš, prdel. To je třeba úplně nejlepší. Kámo, ty paš úplně jak hororová postava s těma vlasama. Reálně tohleto, tak počkej, tohleto je skvělý. Creep tady vyzkoušel půlku věcí, co tady mám. Je to tak? Sorry, já prostě jsem se potřeba vysmrkat. To mě zajímá, ty vole, já vím, že to je nechutný koukat a se přiobědě. Když máš ten piercing, zasekávají se ti tam občas? To je výborná otázka. Já speciálně si začínám brát jenom stříbrný ty podkovičky, protože na černých jsou vidět soply. Ježiši, vyladit, to nevolízneš nebo co? No prdele. Já se toho dotknu normálně, ale fun fact, trvalo mi třeba, já nevím, trvalo mi mega dlouho, než jsem vyladil správný poměr velikosti těch kuliček a tý podkovičky. Protože on má každý trošku jinak velký nos a tím pádem, aha, když si koupíš třeba podkovičku, no, tak ji máš hrozně vraženou dovnitř, protože je malinkatá. A oni jsou s různým průměrem a ono, to jsou fakt milimetry, co o tom rozhodujou, aby to vypadalo dobře versus a když už to vypadá špatně. Mám doma, ty vole, třeba 20-30 těch podkoviček. Dámy a pánové, jedna věc, pokud si pozvete Creepa, tak cokoliv budete natáčet, to bude natáčet asi z hodinu. Přesně tak. Speaking of natáčení, možná, že bychom mohli natočit to jako... Mohli bychom natočit to, že jdem natáčet. Dobře. Tak já to tady připravím, protože jdeme teďka na poznámky ze školy, mám opět od vás nějaký, takže těšíme se na to, jsem zvědavý, co na to Creep řekne, na ty vaše poznámky, některý z nich jsou docela hardcore. Takže já se těším teda. Já taky, já jsem těším. Tak máme jednu ráno, já jsem doma. Ne teda, že bych přijel takhle v jednu ráno, já už jsem doma nějakou chvíli. Ale s Creepem to máme natočený, kámo. Budou to určitě nejdelší poznámky. Já přemýšlím, že nějakou prodlouženou verzi hodím na Hero Hero, protože by bylo hodinový, ty vole. Takže věřím, že v sobotu už to tam bude. Každopádně viděli jsme se s Martinem, protože on byl v Austrálii, byl tam na formulích s Lišákem a přivez mi dáreček přímo z formulí. Tak mě přivez takhle čepici, je to z týmu McLaren, což je jeden z týmů, kterým fandím ve formuli, takže moc děkuju. Já nevím, jestli to Martin věděl, možná ne, ale trefil mi to k těm novým hodinkám barevně. Protože ten McLaren je takhle modro-oranžový. A když se podíváte na ty dva proužky na hodinkách, tak mají úplně stejnou barvu. Takže Marťas, děkuju moc. Pokud byste chtěli pak vidět jeho videjko z těch formulí, jaký to tam bylo, tak se určitě podívejte na Molny 31 na Martinův kanál. Já vám ho nejspíš hodím do popisku. Každopádně já jdu teďka spát, protože už si postupně začínáme balit na víkendovou akci, kde jedeme vlastně na pár dní na lyže do Rakouska a já se zase budu muset dojet půjčit lyže, protože stále ještě nemám svoje. A když nad tím přemýšlím, jestli bude na Velký pátek vůbec otevříno. Tak bando, máme pátek, já si teďka jedu půjčit svoje lyže, tady mám ještě Marti lyže, teď jdu se řídit, pak ještě musím umýt okno, dát našim klíče, aby nám mohli krmit králíka. A postupně už si začínáme balit, aby jsme na ty hory byli ready. My jsme letos zatím lyžovali jenom jednou ve Špindlu, tak uvidíme, jak bude teďka na ledovce. Já tady koukám jako před barákem a mám tady 4 zajíce, který se tady honí na poli. Já si přijdu jak na vesnici, ty vole. A přitom asi takhle. Do 5 minut jsem v centru Pardubic. No, já vyrážím. Bando, kdybyste chtěli, tak se určitě můžete přidat i do mýho soukromého chatu, který mám na Instagramu. Já vím, že tam funkce klubu už je dlouho, ale já jsem si ji založil teprve teďka, je to samozřejmě úplně zdarma. Stačí, když si vlastně najdete na můj profil a tady je Rebel Klub. Na to jenom kliknete. A je to vlastně, dá se říct, taková hromadná skupina, kam píšu věci jenom já, takže tam různě dávám nějaké věci, ať už z natáčení, z osobního života,
života, nějaký zajímavosti, co se mi třeba dějou. Takže do Rebel klubu se určitě můžete každý připojit a můžeme tam být společně takhle trošku víc i v kontaktu. Tak já už mám zbaleno, Martě ještě úplně ne. Nicméně na to, že jsem helmu a ještě rychlovarnou konvici narval do kufru, tak tam pořád mám ještě místo. Já jsem teda koukal na předpověď počasí a docela tam fouká, tak já doufám, že budu vězit lanovky, protože nevím, jaký je úplně limit, ale v sobotu by mělo snad být 60 km v hodině ten vítr. Bude to možná na těch lyžích bych mohl jít i do kopce. Jinak, jak už jsem v tomhle týdenním bloku říkal, tak na mém Hero Hero už je prodloužená verze nejlepších vašich školních poznámek. Je to tam s creepem, má to 47 minut a rovnou tam pak vydám i tuhle tu verzi, která vlastně byla na začátku tohoto týdenního vlogu, kde mě Libor zpovídal na různé věci ohledně auta. Jo, to už tam v tuhle chvíli taky je. Navíc jsem se bavil s Real Geekem a pořád je ještě k dispozici posledních 100 těchhle z těch mých speciálních pulitrů. Tohle je limitka právě čistě pro lidi, kteří se mě rozhodli podpořit ještě na tom Hero Hero. A domluvili jsme se s Real Geekem a udělali jsme to i předtím tak, ale pořád to platí, že pokud si někdo chce pořídit tenhle ten pulitr a zároveň si předplatí moje Hero Hero, tak ho to dohromady pořád vyjde ještě levnějc, než kdyby si od jiných youtuberů koupil pulitr. Takže jsme to zlevnili vlastně tak, že to člověk může brát, že k tomu pulitru má Hero Hero zdarma. No, ten je pak dohledatelný i na Real Geeku. No, my jdem každopádně dodělat poslední věci, něco ještě dobalit, já půjdu ještě rychle připravit nějaký videjka, ať i vy máte na YouTube. Zítra například vychází 20 faktů na nekonečný seriál Ulice. Jako ty fakta jsou mega zajímavý, tak se určitě podívejte. A rovnou se můžete podívat zpětně i na videjka, které vyšly v průběhu týdne, protože tam byly vaše vymodlené strašidelné historky. Potom s Destrem jsme vydali Pokémony, který vlastně jako za mě osobně tak byly úplně nejlepší ever, který jsme kdy vydali. Fakt jako mega bangry nám padaly, ty nejlepší karty, které vám můžou padat. No takhle, určitě se mrkněte, my jsme to tam podle mě snad i zbořili naším řevem a tím, jak jsme byli nadšený a skákali jsme jak debilové. No a ve čtvrtek, kdybyste se chtěli podívat, tak vyšlo video i o mým novém autě. Všechno každopádně máte v popisku, jak Martinovo video z té Formule 1, tak moje Hero Hero, tak Trend Him. Určitě se podívejte, mějte se každopádně krásně, uvidíme se u dalšího videjka a ahoj.